just as there's sacred places in like Jerusalem, Mecca. So he came from the ancient Vedic sacred place called Vrindavan. Přijel z Indie, z posvátného místa, stejně jako Jeruzalém, Mekka, tak on přijel z vědeckého posvátného místa v Indii, které se jmenuje Vrindavan. He came to New York City in 1965 and I met him in 1966. V roce 1965 přijel do New York City a já jsem ho potkal v roce 66. He translated all the ancient Vedic scriptures into English from the oldest language in the world, Sanskrit. Překládal védské texty do angličtiny z nejstaršího světového jazyka, ze sanskritu. And I was one of his main artists to illustrate his books. Já jsem byl jednou z jeho hlavních malířek, kteří jsme ilustrovali jeho knihy. In 1992, I met my instructing spiritual master, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. V roce 1992 jsem potkal svého poučujícího duchovního učitele, Srila Bhaktivedanta Narayan Maharaj, who also came from Vrindavan to help Srila Prabhupada's disciples and the whole world to understand the ancient Vedic knowledge. Taky přijel z Vrindavanu a pomáhal žákům Šrily Prabhupády a celému světu chápat starobylé vědecké poznání. In discussing with Mr. Yashak just a few minutes ago about how the program would proceed. Před pár minutami jsme s panem Ješkem probírali, jak ten program bude probíhat. And what would be the goal of tonight's discussion? Čeho budeme chtít v té dnešní diskuzi dosáhnout? He suggested, and I fully supported that our goal is to inspire the people of the Czech Republic to become more God conscious. Takže on navrhnul ten cíl, já jsem to úplně podpořil, a tím by mělo být inspirovat lidi v České republice, aby si byli víc vědomí Boha. He said the people in general are sad due to being enveloped in atheism, not knowing who they are or who God is or the relationship. Říkal, že všeobecně jsou lidi nešťastní, protože jsou pohroužení v materialismu a nevědí, kdo jsou oni sami, kdo je Bůh, jaký je mezi nimi vztah. And due to thinking, I am this body, everything in relation to this body is mine, I only have one life. To uvažují, no já jsem tohle tělo, co patří tomu tělu, to je moje a mám jenom tenhle jeden život. There is no future life, so let me enjoy my senses, even in exploitation of others, to the best of my ability. That's their goal of life. Žádný další život není, tak budu si užívat svých smyslů, jak nejlíp to jde, kdyby to mělo být na úkor druhých, a to je jejich cíl v životě. Because of this mentality, everyone is unhappy. Kvůli tomuhle způsobu uvažování jsou všichni nešťastní. Why? Proč? Here's my pocket. Tady mám kapsu. If I try to put all the food that I want to get nourished from into my pocket, I'll suffer tremendously because I'm not this jacket. Tak pokud všechno jídlo, kterým se budu chtít nasytit, budu strkat do téhle kapsy, tak budu jenom trpět, protože žádnou výživu nezískám, já nejsem tenhle ta vesta. And I will be bewildered as to why I'm trying so hard to eat, but I'm still starving. Teď budu zmatená, tak se snažím jíst a pořád mám hlad. So the reason, according to Vedic culture and also to Christianity, is the same. Is that we are missing who we really are and how to really nourish ourselves and make ourselves happy. Podle vědecké kultury, jak podle křesťanství, to má stejný důvod, protože nám uniká, kdo vlastně jsme a jak se správně vyživovat. And thus, we don't know how to make our friends and loved ones happy either. No one is satisfied in this world.
neumíme dávat štěstí ani svým přátelům a blízkým, nikdo v tomhle světě není spokojený. What I wanted to do first this evening, after being introduced, is to have our kind of like a prayer band who came all the way from England for this to sing some of our ancient Indian prayers to God. Já jsem chtěla začít ten program tím, že by naše skupina hudebnické až z Anglie sem přiletěli, by zaspívali nějaké modlitby naše tradiční. Somehow or other, even though they made it to Prague by airplane, they're wandering the streets looking for this place right now. Sice do Prahy přiletěli, ale zatím se někde potoukají po ulicích a nemůžou najít tohle místo. So we'll speak and discuss until they come, and then we'll have the prayer group. Takže budeme mluvit, diskutovat a až přijdou, tak nám zaspívá ta skupina, které zpívají modlitby. The prayers in the ancient Vedic tradition and in the Christian tradition are the same goal. A modlitby, jak ve védské tradici, tak v křesťanské tradici, mají stejný cíl. Because after all, there's only one God. Nakonec je jenom jeden Bůh. Just like there's one moon. Stejně jako je jeden měsíc. But it seems like there are 15 moons, isn't it? During one month. There's the new moon, then the quarter moon, half moon, full moon, after 15 days, and then it goes back down. Že je 15 měsíců, vlastně někdy je nov, pak je poloviční, pak dorůstá, pak je úplně, pak to zase jde zpátky dolů. But really there aren't 15 moons or 30 moons, there's one. Přitom není 15 nebo 30 měsíců, je na jeden. Depending upon the completeness with which that moon is revealed, we may call it different moons, half moon, quarter moon. Záleží, jak hodně je ten měsíc vyjevený podle toho, říkáme různými způsoby, že je poloviční úplněk nebo nov. So similarly, God is one. Tak stejně tak i Bůh je jeden. If there were more than one God, would they then quarrel for supremacy? There's only one God. Bylo víc Bohu, tak by se spolu hádali, kdo je vyšší, jenom jeden. He's called by many names according to language, culture and tradition, but he's one person. V různých jazycích, kulturách, tradicích má různá jména, ale je to jedna osoba. He's called Jagannath, Krishna, he's called Jesus, Allah, Jehovah. Říká se mu Jagannath, Krishna, nebo Ježíš, Allah, Jehova. But he's one person. Ale je to jedna osoba. So what is the relationship between the Vedic culture or Krishna consciousness with the culture of Christianity, for example? Tak jaký je vztah védské kultury nebo vědomí Krišny, říkám taky například s křesťanstvím? According to our scriptures, the teaching is the same, but according to time, place, and certain circumstance, a different amount of that teaching can be given. Podle našich písem je učení jedno pořád stejné, ale podle různých okolností, času, místa se může předávat různé množství toho poznání. Just like I'm imagining that most of you are family persons. Já bych řekl asi většina z vás, že má svoje rodiny. You may have children, parents, friends, brothers and sisters. And you may have enemies as well. Máte děti, máte rodiče, bratry, sestry, můžete mít i nějaké nepřátelé. You won't be able to tell your young child the same thing that you may tell a friend, an adult. Tak svému dítěti asi nebudete říkat to samé, co byste řekli dospělému příteli. You may not be telling them something different, but you won't be able to tell it with the clarity and completeness. Nebudete říkat nic jiného, ale nepopíšete to v úplnosti a s prostou jasností. And you certainly don't feel comfortable to reveal your heart to an enemy. No,
určitě se nebudete cítit dobře, abyste vyjevovali své srdce nějakému nepříteli. So similarly, Lord Jesus came at a time where, although he was popular in some ways, at the end, even his own men conspired to crucify him. Jako Ježíš přišel v době, kdy byl svým způsobem populární, ale zároveň i vlastní lidi se proti němu nakonec spikli, aby byl ukřižován. So although he knew God, knows God at present, and is a pure devotee of the Lord, he could not reveal fully the nature of God or the kingdom of God. Když znal Boha, znal ho pořád, to nejčistý, oddaný Boha, tak nemohl vyjevit Boha v plnosti. God is great, there is a kingdom of God, or heaven, or the hereafter. Bůh je velký, existuje Boží nebe, existuje život po smrti. Of course there's so much more, and Mr. Ježek will explain that. Je toho samozřejmě mnohem víc, pan Ježek to taky vysvětlí. At the same time, the Vedic knowledge was spoken by Krishna and his representatives to a very, very advanced culture 5,000 years ago. Všem vědomí Krishna vykládal Krishna, nebo vědskou kulturu vykládal Krishna a jeho prostředníci velice vyspělému obecenstvu před 5000 lety. And so the exact features of God, his personal names, his address, his parents, his dress, his ornaments, what he likes to do, what he likes to eat. Tak vyjevil adresu Boha, jeho rodiče, jak vypadá, jak se obléká, jak se zdobí, co rád jí. All these are revealed in the ancient Vedic scriptures. Všechno vyjevují starobylá vědská písma. Therefore, our spiritual master compared the Vedic literatures to the unabridged dictionary and the Bible to a collegiate dictionary and the Bible to a pocket dictionary. Takže duchovní učitel přirovnával vědeckou literaturu jako k univerzitnímu rozsáhlému slovníku a biblickou literaturu k kapesnímu slovníku. One main book. Je to jedna základní hlavní kniha. Amazing, fantastic book. Je to úžasná kniha. With unlimited meanings and implications. S nekonečně mnoha významy a dopady. But still one main book. Pořád je to jedna hlavní kniha. In the ancient Vedic culture, there are hundreds and hundreds of books. V starobylé vědecké kultuře jsou stovky knih. With millions of verses about the same exact subject. Miliony veršů na stejné téma. According to the Vedic culture, God is not impersonal. He's not just a light. Podle vědecké kultury není Bůh neosobní, není to jenom nějaké světlo. The analogy is given of, let's say, a train. Train? Přirovnání například k vlaku. The train track. So, when the train is very far away, it looks like a light, just a light beam coming. Když je vlak daleko, tak vypadá, jak vidíme jenom světla, reflektor. When the train comes closer, then it's like a big chunk of metal with a light. Když přijde ten vlak blíž, tak už to je něco velký kus železa se světlí. And when it comes to the station and you go in, there are so many seats and posters and designs, people. Když přijede do zastávky, vy do ní nastoupíte, tak najednou vidíte sedadla, různé obrazy a plakáty a lidi. Another analogy that our spiritual master gives is that of a mountain. Pak náš duchovní učitel dával taky přirovnání k hoře. Seen from very far away, you see it all the time, it looks like a cloud, doesn't it? Často to vidíme, že zdaleka si nejsme jistí, není to mrak, vypadá to jako mrak. When you come closer, it's a big green lump. Když se přiblížíte víc, tak je to něco velkého zeleného. And when you go onto the mountain, then you see birds and beasts and butterflies and trees and
so many varieties of plants. A pak přijdete až k té hoře a najednou tam vidíte ptáky, zvířata, stromy, různé rostliny, květy. So similarly, God has three features. Stejně tak Bůh má tři aspekty. One is called Brahman, or the effulgence, impersonal effulgence, emanating from his beautiful body. Jeden se nazývá Brahman a je to jasná záře, která vychází z jeho nádherného těla. A more complete feature of God is called Paramatma. Úplnější aspekt Boha se nazývá Paramatma. That is, the Lord expanded in his four-armed form in the heart of every living being and in every atom. To je Pán expandovaný ve své čtyřruké podobě v srdci každé živé bytosti a v každém atomu. Without his presence there, everything would dissipate. Bez jeho přítomnosti by se všechno rozpadlo. And the complete form of God is called Bhagavan. He who has is full with six opulences. Plná podoba Boha se nazývá Bhagavan a má šest druhů bohatství v plné míře. All beauty, all strength, all wealth, all knowledge, all fame and all renunciation. Veškerou krásu, veškerou sílu, veškeré poznání, veškeré umění, veškerou slávu a upříkání. Everyone has some of those opulences and then somebody has more and somebody has less. A každý má z těchto druhů bohatství něco, ale někdo má víc, někdo méně. But God has all. A Bůh to má všechno. When Lord Jesus was a young man, he went to India. Když byl Pán Ježíš mladým mužem, tak šel do Indie. And there he also went to that sacred city in India called Vrindavan. Tam taky navštívil tohle posvátné město zvané Vrindavan. And that's where he learned about Krishna, the supreme personality of Godhead. A tam se dozvídal o Krišnovi, nejvyšší osobnosti božství. The source of infinite worlds, infinite gods, infinite living entities. Zdroj nekonečně mnoha světů, nekonečně mnoha bohů, nekonečně mnoha živých bytostí. He learned that on one hand, innumerable universes reside within the Lord's body. Se učil, že na jednu stranu nekonečně mnoho vesmíru nebo nespočetně spočívá v Pánově těle. And at the same time, he's so great, sorry, so small, that he can fit into every atom. Že je velký, ale zároveň je tak malý, že se vejde do každého atomu. Although this is inconceivable, without God having inconceivable qualities, what is the meaning of his being God? Je to sice nepochopitelné, nepředstavitelné, ale kdyby neměl nepochopitelné vlastnosti, co by bylo za Boha? According to both Christianity and the Vedic conclusions, the cause of all of our suffering is ignorance of him, and the relief of all suffering is remembering with him and reconnecting with him. Jak podle křesťanství, tak podle vědecké kultury je příčinou všeho našeho utrpení to, že jsme na něj zapomněli, že ho neznáme, a zase zdroje veškeré úlevy je, když se na něj připomeneme, když si navážeme vztah. We consider that Krishna conscious devotees are great Christians. My si myslíme, že oddaní Krišny jsou velcí křesťané. Our whole aim and objective is to follow the main and first commandment of the Bible. Naším hlavním cílem je následovat první a nejdůležitější biblické přikázání. Which is you should love the Lord thy God with all your heart, soul and mind. And love all beings as yourself. Což je miluj Boha svého svým srdcem, myslí celou bytosti a miluj všechny bytosti jako sebe samé. And therefore Krishna conscious devotees are all vegetarian. Proto jsou oddaní Krišně všichni vegetariáni. And they don't want to kill even a fly, even an ant. They refuse to step on an ant. If a mosquito comes, they won't go like that. Oni
chtějí jen zabíjet mouchy a mravence a když přiletí komáři, tak obvykle neplácnou. And then the next commandment, thou shalt not kill. To je další přikázání, nezabiješ. We don't believe that that only refers to thou shalt not kill humans, but any life, including the bacteria. My nevěříme, že se to vztahuje jenom na lidi, ale na veškerý život, všechny bakterie. According to the laws of karma and reincarnation in the Vedic scriptures, podle zákonu karmy a reinkarnace v vedických písmech, the reason that we're in different bodies is because of our activities. Důvodem toho, že máme různá těla, že jsme taky v minulosti dělali různé činnosti. Like just looking at you, you look like extremely intelligent personalities. Když se tady na vás dívám, tak vypadáte jako velice inteligentní osoby. Intelligent personalities lead a good life, so you find them in buildings like universities, you find them like the professor here, you find them in, like this is a science building of environmental culture of Czechoslovakia, sorry, Czech Republic. Intelligentní lidé budou dobrý život a nacházíme je na univerzitách, jako tady pan profesor, a na vědeckých ústavech, jako tady, kde teď právě se nacházíme, což je ústav Československa nebo z České republiky nyní už. Whereas you find unintelligent people in buildings of prisons. Pak zase neintelligentní lidi najdeme ve vězeňských budovách, protože udělali něco špatného. Similarly, there are 8,400,000 species of life. Takže existuje 8,400,000 druhů života. Which the living beings are transmigrating through according to their activities. A podle toho, jak se živé bytosti chovají, tak transmigrují skrze tyto druhy života. According to Vedic culture, the original and most complete name of God is Krishna. Podle védské kultury je původním a nejúplnějším jménem Boha Krishna. So when Jesus came to India, he learned in Vrindavan that God's name is Krishna. To se dozvěděl Ježíš, když byl v Indii ve Vrindavanu, že Then he went to another sacred city called Puri, Jagannath Puri, where they pronounce Krishna as Krushna. Pak byl v dalším posvátném městě Jagannathpuri, kde Krishna vyslovovali Krishna. And he had many conversations with the priests there. Měl tam mnoho rozhovorů s místními kněží. Then he went back to his own country to preach. Tam se vrátil do své země kázat. And from Krishna to Krishna to Krista to Christ. Christ is non-different from Krishna, being the son of Krishna. Ježíš, tak se vyvinulo Krishna, Krishna, Kristus až Krist, jako Boží syn. There's no quarrel between God and God's Son. A mezi Bohem Otcem, Bohem Synem neprobíhají hádky. Lord Jesus said, he taught, we have to be about the business of our Father. Pan Ježíš říkal, musíme se starat o ten biznis našeho Otce. And Krishna says in the essence of all ancient Vedic literatures, Bhagavad Gita. Krishna vyslovil esenciální knize všeho vědeckého poznání, Bhagavad Gita. That I am the seed-giving father of all living entities. Já jsem otec všech živých bytostí, který dává sem. Krishna means all attractive or the reservoir of all truth and pleasure. Krishna znamená dokonale přitažlivý, nebo jak je schránka všeho, vší pravdy a potěšení. Correct me if I'm wrong, but just as in Christianity they sing very beautiful prayer, the main prayer, Lord Jesus Christ, Son of God, please have mercy on me, a sinner. Tak mě opravte, jestli se mýlím, ale myslím, že v křesťanství je taková modlitba o Pane Ježíši Kriste, Synu Boha, prosím, slituj se nade mnou hříšníkem. And in the Vedic culture, we have very similar, it's called the Maha Mantra, or the great chanting for deliverance. V
vědecké kultuře máme podobnou modlitbu, která se nazývá Mahamantra nebo velký zpěv pro osvobození. There's only three words. Jsou jenom tři slova. Hare, Krishna and Rama. Hare Krishna a Rama. Krishna is the name of God, which means the reservoir of all truth and pleasure. Krishna je Boží jméno, které znamená, že on je zdrojem veškeré pravdy a radosti. He who stops the cycle of birth and death. And he who attracts all by giving unlimited bliss. Tím, kdo všechny přitahuje tím, že rozdává nekonečnou blaženost. Rama is another name for Krishna, meaning the highest eternal pleasure. Rama je další Krishnovo jméno, které znamená věčná blaženost. Is the pleasure energy of God. A Hare je Boží energie blaženost. Also known as Radha. Radha. So I just see now that our wandering kirtan Vedic mantra band has just walked in. So we want to welcome them. Shall we have them sing before our discussion? So I'd like to invite them to come up here and lead us all in the Hare Krishna mantra. Which means, O Krishna, O God, O energy of God. I'm suffering in this material world because I'm serving your illusory energy, dead matter. Please pick me up into the spiritual atmosphere. Prosím, vyzdvihni mě do duchovní atmosféry. And engage me in your service so that I can be happy. Zaměstnej mě ve svých službách, abych já byla šťastná. And even more importantly, co je ještě důležitější, that my only desire is your happiness. Moje jediná touha je, aby ty jsi byl šťastná. So without further ado, takže bez dalšího uvádění, I'd like to invite the Gangamatas. Came all the way for this from London, England, on airplane. So I'm going to give you the, but the thing is, they can't see you. That's the problem. So would it be best if you stood or sat here where we're sitting? Because it's really, you can sit. You can pull up a chair here. You can all pull up chairs if you'd like to sit. That might be more comfortable for you to sit to play your danga. What do you think?